Čau, jsme občanský sdružení 2.4 a spolu s Meziprostorem a Písteckou sledovnou pořádáme 5. ročník Mezinárodního festivalu jednoho umělce a jeho můz Kůl v plotě. 5. ročník se budeme snažit dělat v podobném stylu, v jakém jsme dělali ročník 4., na který přijel například Femi Temovo nebo Santel z Izraele. For me, when I first heard about Kůl v plotě, I thought, wow, what an amazing idea to bring together lots of individual musicians who play on their own. I've never experienced it as a concept for a festival before. I think it's great. Z českých umělců zde vystupoval například Vladimír 18, Jana Koupková nebo Patrik Ký. Musím přiznat, že na takovémhle festivalu jsem ještě nikdy nehrál a i pro mě samotného to byl úkol, jak se s tím vyrovnám, protože nejsem na to zvyklý. Je to festival jednoho umělce, kdy jsme se tady sešli všichni, taková jedna rodina. No tak tohle je podle mě asi opravdu první a vlastně za to můžete vy, písečáci. Kromě klasických umělců, zde vystupují i DJové. Minulý rok například Ofitky nebo Mentory. Hodně mě přijde na tom zajímavý to, jaký jako vlastně lidi nebo žánry mají sklon k tomu být jako pro toho jednoho, pro to jednu individualitu, že jsou to vlastně jako folkoví písničkáři a potom technaři. Jako ty jednotlivý umělci musí dát ze své všechno, ale nemůžu se za nikoho schovat, takže si myslím, že to je hodně opravdová věc. Hlavními hvězdami letošního ročníku budou Iva Bitová, Cleveland Watkins, Irena Budweiserová, Mario Bihari, Andrew a Beata Hlavenková. Stejně jako v loni, letos budou probíhat koncerty na několika stagech. Letos to budou nádvoří a budova Písecké sladovny, nádvoří Práchenského muzea, prostory Pílokal klubu, kavárna Pontes a kavárna u Vavřiny. Tak já myslím, že to, co dokáže vytvořit jeden člověk, pak velice úzce souvisí s tím, co dokážeme vytvořit dohromady. Beata Hlavenková, Iva Bitová, Andrew, DJ Bidlo, Cleveland Watkins a mnoho dalších solitérů alternativní hudby se těší na vaši účast a my děkujeme za vaši podporu. Bow.